Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu si ukážeme unboxing a zrecenzujeme si sběratelskou edici z brusu nové hry Biomutant. V tomhletom případě je to edice pro PlayStation 4. Ta hra dneska vyšla, takže v tuhletu chvíli vlastně o ní ještě vůbec nic nevím, nehrál jsem ji, jde čistě jenom o unboxing jako takový a vy jste si určitě všimli, že nenatáčím v klasickém prostředí jako vždycky, ale jsem venku, tady na trávě, a to proto, že si myslím, že právě hrdina hry Biomutant má určitě rád tu přírodu, patří tam, ta hra je v podstatě celá jako o tom prostředí, aspoň z toho, co jsem zatím měl možnost vidět na těch několika málo videích, které jsem si k té hře nakoukal a díky kterým jsem se rozhodl, že si tu hru pořídím. Takže mi to přišlo, že tohle to bude pěkné zátiší. Uvidíme, jak to bude se zvukem. Každopádně, teď se pojďme podívat na to, jak ta krabice vlastně vypadá a co je vevnitř. Tak a tady už můžete vidět tedy ještě jednou hlavní artwork, pochopitelně té krabice. Nahoře máme logo, dole je čistě jenom jako černá textura, takže to vůbec ani není třeba se tím zdržovat. Tady máte vlastně, jak vypadá ta soška, vlastně, která je uvnitř. Na tu se samozřejmě podíváme detailněji za malý moment. A tady potom vzadu nějaké artworky ze hry. A tady samozřejmě obsah, co tam vevnitř najdeme a nějaké požadavky na to, abyste to na svém PlayStationu spustili. A tady samozřejmě z další strany máme potom opět tu sošku toho samotného hrdiny. Tak a než se podíváme dovnitř, tak já musím ještě sundat vlastně tady ten cover. Tak, slipcover je dole. Teď jak můžete vidět, ta krabice je tady takhle tak pěkně rozdělená uprostřed. Takže já ještě vyndám tady ten horní díl. No a pojďme se na to podívat. Tak, tady jako první možná vytáhneme takhle tak tu samotnou hru. Tady samozřejmě klasický jako PS4-kový obal, na tom asi není nic moc k vidění. Věřím, že všichni víte, co od toho asi čekat. Takže to dáme stranou. No a potom tady máme tu samotnou sošku, takže na tu se podíváme zvlášť za malý moment, ale ještě vám ukážu, co dalšího tady v krabici najdeme. Takže tady je vlastně velký látkový plakát a ten si myslím, že je opravdu jako úžasný. Tady vidíte ten krásný artwork vlastně z toho obalu. Je tady spoustu hezkých detailů. Tohleto na stěně bude vypadat určitě úžasně. Ty látkové plakáty vždycky jako jsou parádní a tenhle ten je navíc jako dost rozměrný, takže určitě vám udělá doma hodně parády. Takže za ten jsem určitě rád, to chválím, že vlastně tady přidali, protože určitě jako vůbec nemuseli, ale rozhodli se ho tam dát a udělali určitě dobře. Tak potom tady máme, tady vám nechci ukázat ten kód samozřejmě, protože ho chci použít, ale je tady kód ještě na nějaké speciální bonusy, pravděpodobně tedy ten obleček pro Biomutanta, který vidíte vpravo nahoře, takže to si určitě schovám. No a potom tady máme ještě teda soundtrack a ten má docela pěkný papírový obal a vevnitř pochopitelně CDčko, tady s názvem těch jednotlivých témat nebo skladeb. Opět, ještě jsem to neslyšel, takže nedokážu vám na to dát nějaký jednoznačný názor, ale minimálně z těch videí, z těch trailerů už třeba tušíte, co tak zhruba od toho čekat. No a pojďme se podívat ještě na tu samotnou sošku. Tak a tady už můžete vidět samotnou sošku Biomutanta.
Jak je vidět, je to klasický plast, naprosto běžné PVCčko z 3D tiskárny vytištěné, není tam žádný jako jiný materiál, kterým by to bylo třeba dozdobené, dozvláštněné. Takže to je samozřejmě trošku škoda, ale tak vy, co sbíráte videoherní sošky, tak určitě s něčím takovým počítáte, protože že přece jenom asi není žádné videoherní studio, které by vám nabídlo ve sběratelce nějakou sošku s kvalitou třeba Hot Toys. A každopádně, když se podíváme vlastně na toho Biomutanta takhle jako relativně z dálky, tak já si myslím, že uznáte, že vypadá jako parádně a na výstavce vám nadělá hodně parády, pokud je to ten typ, jako který se vám hodí do vaší kolekce. Ta póza je skvělá, připraven v podstatě k boji. Ten meč je takový možná jako až trochu moc na japonský styl z nějakého Final Fantasy, ale věřím, že v té hře to bude vypadat dobře, protože co jsem zatím koukal předběžně na recenze, tak ta hra je chválená ani ne tak pro svůj příběh, jako spíš pro ty bojové sekvence a pro ten svět samotný. Takže doufejme, že to tak bude. Ale co jsem vám chtěl ukázat spíš je, že když se podíváme blíž na toho Biomutanta. A opravdu teda nevím, jako jestli má nějaké jméno, protože ještě tu hru jsem tedy nehrál, takže vůbec netuším a v trailerech, které jsem viděl, neviděl jsem všechny, tak jsem nic jako nezaznamenal, ani jsem potom upřímně nepátral. Ale ta sběratelka se mi líbila, aspoň jako na fotkách, no ale takhle, tak když se podíváte zblízka, tak třeba tady na tom zakrytém oku si myslím, že jde docela dobře vidět, že aplikace těch barev, ten paint job samotný se neúplně povedl, protože tady občas jako přečuhují ty okraje a ty detaily nejsou tak dobré, jak by mohly být. Jo? Když se podíváte třeba tady ještě nahoru, tak ty prsty taky, jo? Prostě vidíte, že jako jsou vlastně slepené k sobě a navíc ta barva opět zase přečuhuje na tu rukojeť toho meče, což si myslím, že není úplně ideální stav. No a potom ještě tady, když se podíváme zhora, tak tady můžete vidět na těch uších, že tady byla vlastně asi nějaká, nevím, jestli to bylo jakože rozpůlené na půl a potom to jako přilepili k sobě, nebo jak to přesně jako bylo, ale vidíte tu linii na těch uších samotných, jako jo, a opět prostě ta barva je tam taková trochu mázlá. Stejně tak jako tady vlastně na tom, jak to mám nazvat, na tom držáku toho zakrytého oka. Nevím, nenapadá mě opravdu lepší výraz v tuhle chvíli. No a stejně tak se dá mluvit jako i tady o té pistoli, jo, která opět jako je tady spíš jenom, aby tam byla, ale vyloženě nějaké velké detaily na ní vidět nejdou. Zase tady potom na noze můžete vidět nějaké rozmazané barvy, které by tam jako určitě neměly být a kterým se dalo jako předejít, kdyby si s tím někdo dal větší práci, ale bohužel se tak nestalo. Tady zase na těch nohách můžete vidět, že jo, jako rozeznáte, že ten biomutant má více prstů, ale ty prsty jsou všechny k sobě tak nějak až moc jako srostlé a vlastně tam jako skrz tu srst moc nevidíte na ten samotný detail. A ještě jsem vám chtěl ukázat tu základnu jako takovou. Tady jednak ten povrch samotný, na kterém on stojí, jo, tady ten kámen, tak je takový trošku jako bez nápadu, bych řekl. Jo, tady nějaké ty poházené dřívka, nebo co to má jako být, to si myslím, že jako trošku jako ulehčili práci. A je fajn, že tady dali aspoň toho Brouka, ten jsem teda pochopil, že má asi nějakou větší roli v té hře, ale když se podíváte na toho Brouka zezadu, tak tady můžete vidět, že z něho normálně čouhají ještě jako kousky vlastně toho plastu, který tam nebyl nějak jako dobře zbroušen, jo, jestli vidíte tady tu zelenou vlastně linku, na kterou se snažím zaostřit, jo, tak je tady víc takových jakoby
nedodělků tady vzadu. Jo. Ono samozřejmě dá se to jako snadno uloupnout, jo. Není to vyloženě nějaký zásadní problém, jo. A prostě máte to za minutku vyřešené, ale chtěl jsem vám to ukázat takhle, tak když je to jako čerstvě z krabice, tak v jaké formě ten biomutant vlastně přišel. A musím říct, že teda takhle tak, jako když na něho koukám zblízka, tak jsem zklamaný. Čekal jsem určitě víc. To zpracování, jako jo, že to bude PVCčko, to se vědělo, ale doufal jsem, že to bude trošku lepší PVCčko, protože když bychom si ho postavili třeba vedle, řekněme, sošky jako Hitmana, ze sběratelky k Hitmanovi vlastně, co to bylo, jednička nebo Absolution snad ještě, a jak tam má ty rozpažené ruce, jo, a nebo kdybychom si ho postavili třeba vedle Adama Jensena ze sběratelky Deus Ex Mankind Divided, tak je to tak jako zhruba podobná kvalita, jo, a tím pádem asi bude ještě docela dlouho ležet v nějakých e-shopech a bude se jim tam na něho prášit, podobně jako na tyhle ty kousky. Ale když si ho postavíte vlastně vedle třeba Assassinů nebo obecně nějakých sošek od Yubi Collectibles, tak to je vlastně přímá konkurence, kde byste čekali, že to bude srovnatelné, ale Assassini prostě jsou daleko lepší, mají mnohem lepší detaily, je to obecně daleko lépe zpracované. A byť je to jako, že jo, šílená masová výroba, tak prostě na to, co to stojí, si s tím dávají jako práci. A v podstatě to tež by se dalo říct i třeba o sběratelkách typu God of War nebo Last of Us, Uncharted a podobně, vlastně tady tyhle ty jako exkluzivity od Sony, které přicházejí s nějakými vlastními soškami, tak obecně jsou jako daleko lépe zpracované. Tohle to mně prostě přijde, že je to spíš takové, jako aby se neřeklo. Jo, aby jsme prostě mohli říct, že máme nějakou sběratelku, dostali se na nějaké sběratelské servery, mluvilo se o tom a aby se o té hře vědělo. Jo, takže trošku, jako bych řekl, promárněná příležitost. Samozřejmě tahle ta sběratelská edice není jediná, kterou si můžete pořídit. Ještě je vlastně nějaká rozšířená sběratelka, která vlastně má v sobě celé diorama, kde vlastně ten biomutant je zároveň i postavený vlastně jakoby proti nějakému svému protivníkovi. Vypadá to skvěle, opět na fotkách. V realitě jsem to zatím neviděl a myslím si, že ani neuvidím, protože se to moc ani do České republiky nebude dovážet. Jo, takže varianty jsou, ale jako po tom, co jsem viděl tady tuhletu, tak si nedělám iluze, že by to nějak jako stálo za moje nebo vaše peníze. Takže v tomhletom směru, co se týká toho zpracování, tak musím říct, že jsem zklamaný a čekal jsem víc. Ale zase na druhou stranu je tady velký argument, který hraje zase pro tu sošku jako takovou, a to je cena. Jo, protože tahle ta sběratelka je zase jako asi o třetinu levnější než většina klasických jako sběratelek se soškama, které jsou vlastně přidané k nějakým videohrám. A takže to zpracování je sice horší, ale zase prostě to vyváží tou cenou. Jo? Takže pokud prostě jste měli to štěstí a dostalo se na vás, tak minimálně můžete být rádi, že jste za to nemuseli dát hodně peněz a že jako za málo peněz dostanete málo muziky, ale tak snad aspoň ta hra samotná bude lepší. No. Uvidíme. Sám jsem zvědav, až se do toho pustím. A takže to je asi k tomu. Já teda ještě dám tady biomutanta do přírody tak, jak jsem původně zamýšlel. Jo, a určitě vidíte sami, že takhle tak jako v jeho přirozeném prostředí to vypadá parádně. Jo, a když nebudete koukat moc z velké blízky, tak si myslím, že se vám na vašem displeji jako bude docela skvět a může vám dělat radost. Jak říkám, já za sebe jsem jako trošku zklamaný a uvidíme, jak dlouho mi vydrží vlastně v mojí sbírce videoherních sošek, ale jak říkám, zase za ty peníze to není špatné, navíc k tomu máte ten soundtrack, tu krásnou mapu, ještě nějaký digitální bonus,
a samozřejmě tu hru samotnou, takže to si myslím, že je fajn. Jo, a když si to vlastně tak jako propočítáme, tak v zásadě jakoby cena téhleté sošky v rámci té sběratelky je třeba plus minus nějakých 800 korun, jo, kdyby jsme brali jenom tu sošku. A to si myslím, že jako zase za 800 je to výborný kousek. Jo, takže tím bych to asi ukončil. Takže já vám děkuju za vaši pozornost, snad se vám video líbilo. Pokud se tak stalo, tak určitě budu rád, když dáte like, necháte mi tam nějaký komentář ohledně toho, jak ta soška a ta sběratelka celkově působí na vás a jestli se třeba chystáte Biomutanta hrát, když dneska vyšel. A případně samozřejmě budu moc rád za odběr, nebo když si kliknete třeba na zvoneček, aby vám žádné moje další video neuniklo. A takže pro tuhle chvíli se s vámi loučím. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.